Takže dobrý večer, do třetice všeho dobrého vás vítám ve svém improvizovaném studiu. Do třetice zkouším živé vysílání o tom, že bychom si popovídali o něčem jiném, než o čem si povídají všichni. Děkuji za donate, vidíte, to je jedna z věcí, o které jsem chtěl mluvit. Donaty mě tady minule docela překvapily, já jsem je nečekal, nebudu se tady tvářit a dělat pokrytce, že mi nedělají radost, že nechci. Chtěl bych jenom říct, že to není mým primárním cílem získávat tady donaty, vydělávat tady peníze, YouTube mě neživí, a v tuhle chvíli to zatím vypadá, že televize, pro kterou pracuju, stále pracuje, stále funguje a všechny pořady, na kterých dělám, by zatím měly pokračovat. Takže pakliže že mě chcete podpořit, za donaty vám samozřejmě děkuju, budu vám za ně vděčný a všechny je použiju na další bádání. Pakliže ale máte pocit, že chcete darovat kvůli tomu, co se děje okolo, tak myslím, že jsou tady potřebnější. Tolik k donatům. Učím se tady za pochodu. Poprvé nám blbnul chat, respektive někteří lidé na chatu, nebyla kontrola. Minule zlo byla trošku technika. A tentokrát uvidíme, co se stane. Já jsem si tady připravil i nějaký tahák, abych dokázal případně odpovědět všechny dotazy. Nejdřív teda, co mám na srdci k tajným zbraním, k hitlerovým tajným zbraním na území protektorátu a potom zase vaše dotazy. Přátelé, když se řekne tajné zbraně, tak se vybaví samozřejmě V1, raketová střela nebo raketové letadlo, tuším, s náporovým motorem okřídlená střela, možná přesnější. Potom V2, první balistická raketa. Možná se někomu vybaví v dělo, které mělo být ve skále, které nebylo dokončeno. Nicméně potom jsou takové ty další tajné zbraně a kolem těch už je taková mlha tajemství. Děkuju, boneless ear. Taková mlha tajemství říká se něco o nacistických diskoplánech, antigravitaci, takzvaných discích Haunebu a tvrdí se, že existoval i jakýsi zvon D. který měl, děkuji Honzo, který by měl produkovat jakési paprsky smrti, měli to v Sových horách vyvíjet. Nicméně, skutečnost je Taková, že ty projekty, které se podařilo nějakým způsobem zdokladovat, jsou trošku jiné. Já si skoro myslím, že jak Glocke, tak Haunebu měly být takové teutonské lsti, takové tajné, super tajné klamy, kterými chtěli nacisté ještě na poslední chvíli odvést pozornost nebo odvést pozornost poté, co prohráli. Pavel, děkuju. Takže ty zbraně, my se dneska budeme specializovat na ty zbraně, které se vyvíjely na území protektorátu a chtěl bych to ještě zúžit trošku na atomové zbraně a na rakety. Materiály, které vám budu dneska ukazovat, pocházejí z odtajněných materiálů amerických výzvědných služeb a je to především, je to především práce Andrease Sulcera. Některé ty věci mám také z jiných zdrojů, ale nebýt jeho, tak se nepodíváme třeba na tenhle ten dokument. Už je tu. Toto je zpráva, která zmiňuje, která zmiňuje V4, je to zpráva z roku 1946, z 2. února. Americká vojenská rozvědka z Prahy hlásí, že. Už těsně po osvobození tady slídili rusové, dožadovali se veškerých materiálů k 4. A generál Boček, což je taková docela rozporuplná postava, nařídil svým, nařídil svým podřízením, je to ten předposlední odstavec, vydal rozkazy, aby té misi tedy těm rusům dali něco, co vypadá jako něco, ale ve skutečnosti to neznamená vůbec nic. Naznačuje se tady, že tady existovala jakási zbraň V4 a kde se na ní mělo pracovat? Mělo se na ní pracovat v Bedřichově. V Bedřichově byla částečně výroba rakety A4, což byla ta známá V2 a zároveň je zde informace, že byla odvezena do Ruska veškerá technologie, veškeré součástky. Další informace jsou o tom, že pro nacistický zbrojní vývoj vlastně pracovalo 17 českých firem. 17 od Plzně až po Ostravu, od Děčína až po Brno. Zmínil jsem, tady, zmínil jsem tady Děčín, což je docela zajímavá lokalita. Pojďme se podívat na další dokument. Toto je mapa takzvaný Bodnbach, neboli Děčín Podmokly Škoda Verke ve které byly vyráběny části raket. Byly to právě te, ty části raket V2 a rakety V4. Zpráva Wolfa Zemana, což byl, což byl uprchlík, což byl sudeťák, z 23. června 1949 vlastně je takovým asi nejpodrobnějším materiálem o tom, co kde, jak se vyrábělo, jak ta továrna vypadala, jak vypadaly ty rakety, které měla produkovat, respektive částečně produkovala. To jsou takové, řekněme, všichni budeme potrestaný, nevím, za co budeme potrestaný. To jsou takové, řekněme, velice přizemě projekty, které vlastně rozvíjely ten, ten, ten koncept V2. Ovšem, velmi zajímavá, velmi zajímavá je technologie zbraněvé 7. Já to trošku zápasím. Ano, omlouvám se, je to trošku těžko materiál je to zpráva o výslechu generála a teď jsem si ho tady nenapsal, generála Gottloba z 9. listopadu 1949, který hovoří, že pod osobním vedením Hanze Kamlera byly skombinovány veškeré dosavadní výzkumy v oblasti raketové techniky. Vznikla tím střela V7 o středním doletu. Dvě ty střely byly dokonce skompletovány a připraveny k odpálení na Paříž. V poslední části je dokonce zmínka, že na dálnici z Mnichova do Salzburg muselo být zbouráno několik mostů za účelem transportu těchto raket na svoje odpalovací rampy. Zcela v rozporu s tím, co je dosud, co by člověk do Hitlera řekl, tak Hitler údajně nedal povolení k tomu, aby ty rakety byly skutečně, aby ty rakety byly skutečně odpáleny. Možná jediné vysvětlení, které mě proto napadá, je, že to mohlo být způsobeno tím, že se chtěl na poslední chvíli ten jeho poslední blud zrealizovat, že se nacistická vojska nakonec spojí se západními spojenci a obrátí se proti Rusům, tak možná si chtěl ještě na poslední chvíli nějakým způsobem tuhle tu cestu jako řekněme neodříznout. Děkuji, zdenku. Už tady padl dotaz na Plzeň. Plzeňská škodovka byla důležitou součástí vývoje nacistických tajných zbraní. Já tady mám pro vás další dokument. Ano, Tohle je zpráva o výslechu předsedy představenstva plzeňské Škodovky Wilhelma Vose, který osobně vypověděl, že jsou mu známy informace, hodnotné informace o výzkumu atomové bomby v Německu. Zároveň prohlašuje, že má informace o novém typu torpéda, které vlastně bylo řízeno radarem a ve vodě nezanechávalo žádnou stopu. Těch programů, které tady vlastně byly, byla celá řada, já tady dneska nestihnu zmínit úplně všechny. Pojďme k nejdůležitější osobě, která hned po Kamlerovi se tady vyskytovala a to byl sice, to byl Rolf Engel, špičkový raketový vědec, on vlastně řídil výzkumnou laboratoř v Příbrami. To je takové detašované pracoviště. Ono to původně byla výzkumná laboratoř, která byla v oblasti Gdaňsku, která sem byla přestěhována. Měla hodně co dočinění právě s plzeňskou škodovkou a Engel tady vlastně je zmíněn, že měl velmi úzké vazby na Kamlera a že dokonce jsou tady další dva vědci, Kauba a Mysliveček, děkuju Honzo, kteří posléze po tom, co pracovali na tom torpédu, tak potom dělali cosi speciálního pro českou vládu. Samozřejmě nemůžeme tady úplně ověřit pravost, respektive pravost ano, ale úplnou reálnost a stoprocentní přesnost těchto dokumentů já si úplně nedokážu představit, na jakých tajných věcech dělali pro československou vládu. Možná se ještě něco někde podaří najít. Nicméně, na čem dělal Rolf Engel a na čem dělala, na čem dělala Příbram, to bylo překvapivě hned několik projektů. Já z nich zmíním dva. A sice byly to technologie, které měly za úkol vlastně být součástí těch tajných zbraní těch raket v příbrami, jak se konstatuje ve zprávě Paula Kubaly z 17. května 1945, v příbrami pracovala vývojová skupina na paprscích vzdálené kontroly raketových bomb. V2, V1 byly vlastně v průběhu letu neřiditelné, oni museli být naprogramovány před startem. Toto měly být řízené střely a v této zprávě se konstatuje, že jediný existující originální vysílač těchto paprsků je v Příbrami v Československu, 60 km jeho západně od Prahy a tento přístroj se nachází v bývalé fyzikální budově experimentální laboratoře Waffen Union Škoda Brno. A toto, tato budova je známa jako trojuhelníková na svahu Svaté hory. To je, to je, je jedna věc, na které, na které pracovali. Zajímavá další zmínka je toto. To jsou vlastně jednotlivé technologie. Opět hovoří se tady o tom, že jakýsi Fisher, Trenka a doktor Simon v příbrami vyvíjeli infračervené světlo, modulované nebo akustické signály, které vlastně měly navádět ty rakety. Pokud by to bylo skutečně pravda, tak vlastně Němci byli takových 10, 15 let před, ne před Rusy, kteří později vypustili první raketu do vesmíru, ale před Američany, kteří se poměrně značné části těchto materiálů zmocnili. Je to sice těžko uvěřitelné, nicméně, co přijde teď, tomu se mně rozhodně vůbec nechtělo věřit, Toto je zpráva americké výzvědné služby o všech raketových projektech, které Němci vyvíjeli. Jsou tam tedy ta V1, V2, jakýsi program Turboloader, ale raketa V101, vyvíjená v příbrami, která teda neopustila vývojová prkna. Nicméně, doktor Bodenwald, doktor Teichmann, doktor Karl Scheuer a inženýr Thomas pracovali na raketě, která byla dlouhá, nebo měla být dlouhá 30 metrů, průměr téměř 3 metry, váha 140 tun, z toho 100 tun paliva. Měla mít dosah 18 kilometrů, motor na pevná paliva. Je to zpráva ze 3. června 1945, tedy docela, docela čerstvá a pakliže to skutečně odpovídá skutečnosti. A musíme říct, že to jsou materiály už z doby, kdy vlastně bylo po válce, kdy američané vyslýchali zajatce, kdy ty informace měly daleko přesnější než v průběhu války, kdy se jenom dohadovali, co kde. Ale tahle ta zpráva je daleko, daleko přesnější než všechny ty válečné zprávy. Pojďme dál. Pojďme k atomové bombě. O Hitlerově atomové bombě se hodně mluví, hodně se o od ní odhaduje, málo se o ní úplně přesně ví. Je tady docela zajímavá, zajímavý dohad právě americké výzvědné služby ze 14. listopadu 1944, kde se vlastně tvrdí, že na letišti v Kunovicích na Moravě je základna pro montáž a servis letadel Arado a generální opravář základna a je tady zpráva o výslechu válečného zajatce o tajné zbrani, takzvaný Atom Smasher, neboli rozbíječ atomů. Tajná látka je v balení o velikosti krabičky na zápalky a je z letadel vyhozena ve velkém množství. Po nárazu na zem látka zničí všechno ve velkém okruhu. Je to, možná je to trochu nadnesená zpráva, pokud Němci na něčem takovém pracovali, nechce se mi věřit, že by to dokázali nějakým způsobem provést, protože je to vlastně ještě o něco výkonnější než, řekněme, vodíková bomba, nebo minimálně na úrovni vodíkové bomby. Pokud bychom se měli podívat ještě na některé další souvislosti, tak třeba Emil Klein, který byl vězněný až vlastně do roku 1964, do roku 1964 pardon, tak hovořil o jakési tajemné výbušnění Radgum, která právě měla být, která měla být uschována ve Štěchovicích a kterou tvrdil, že vlastně, že to je Z, děkuju, kterou tvrdil, že vlastně chrání jakási technická skupina, která vůbec nedá pokyn k tomu, aby Klein vyzradil to tajemství, že lidstvo už dostatečně ničí atomová bomba a že nechce, aby to bylo zneužito. Je to od válečného zločince, je to, řekněme, taková až velmi lidská póza, nejsem si úplně jistý, jestli byla míněna upřímně. Nicméně byli jsme v Kunovicích a další, další zmínka, kterou už jsem tady vlastně ukazoval minule, zapadá to do sebe, že výsledky, které, nebo práce, které probíhaly na, na atomovém výbuchu, byly v Technické akademii v Celendorfu a speciálně v Brně. Otam tuď už do Kunovic není a zase až tak úplně daleko, tak možná, že ten projekt spolu nějakým způsobem souvisel. Bylo tady dlouho velký otazník nad tím, jakým způsobem šli Němci na výrobu atomové bomby, oni podle všeho, co je v tuhle tu chvíli známo, tak se soustředili na výrobu plutonia. To plutonium mohli zkoušet vyrábět v reaktoru, respektive oni se o to pokusili v dubnu 1945, vlastně v Heigerlochu byl objeven pokusný reaktor, kde byl přírodní uran a těžká voda ale byla příliš malá aktivní zóna a Němci už to nestihli zvětšit, aby v tomto plutonium mohli produkovat. Druhou cestou, kterou se dostat k plutoniu, jsou cyklotrony, tedy urychlovače částic. My víme, že v roce 1940, tuším, nebo 1941, se jednoho budovaného cyklotronu zmocnili v Paříži. Zároveň jsou tady stopy o tom, že i československý nebo protektorátní průmysl byl do vývoje dvoje cyklotronů, které měly pravděpodobně za úkol přípravu štěpného materiálu, takže do toho byl, do toho byl zahrnut. K tomu právě další výzkumná zpráva, soupis z roku 1946, kde vlastně americká spravodajská služba vyjmenovává jednotlivé lokality, které jeli v tajných zbrojních programech, nejenom tedy tajných, ale pod číslem 9 je tam zmíněna lokalita Čelákovice, kde byly prý vyrobeny rovnou tři cyklotrony, které, kterých se tedy později zmocnili rusové. A v okamžiku, kdy byla tato zpráva pořízena, tak už se ve výrobě cyklotronů nepokračovalo. Je tady ještě zajímavá stopa z jiného zdroje, která tuhletu může, může potvrdit, protože v Severočeské mladé frontě v roce 1945 se 28. srpna píše, že atomová bomba se měla vyrábět v Praze a že hrdiní čeští výzkumníci, kteří tušili, na co ty součástky, které produkují v Praze ve Vysočanech, takže tušili, že jde o cyklotron, že právě s jeho pomocí chtějí vyrobit atomovou bombu Němci tak to statečně, statečně se to snažili různě sabotovat a zpomalovat a brzdit a dokonce mělo při těch pokusech dojít k nehodě. Šest osob bylo velmi těžce popáleno. Je to samozřejmě druhotný zdroj, stejně tedy jako ta výzkumná zpráva nebo ta spravodajská zpráva, není to přímý dokument, který by to dosvědčoval. Nicméně psal to like, psal to člověk, který evidentně nebyl vědec, byl to novinář prosím, nesnižujte novináře. Ale v těch zásadních bodech se to, se to shoduje. Velmi dobře to do sebe zapadá. Já bych se ještě jednou vrátil, vrátil do příbramy, protože dochovali se, dochovaly se zprávy o tom, na jakých dalších věcech tam ještě bylo pracováno. Toto je střela Cuk špice, je to protiletadlová střela, která údajně měla během 6 sekund urazit vzdálenost nebo vystoupat do výšky 10 km, což tedy na tu dobu, na úplné začátky raketové techniky, by byl velice, úcty, velice, úctyhodný, velice úctyhodný výkon. Jenom koukám, založ si Instagram. Mám Instagram. A nicméně v té raketě se měla nacházet bojová nálož o váze 7,5 kg. Tohle je maketa té rakety. Můžeme, proč tady ukazuju, můžeme se tvářit, že to všechno jsou jenom pohádky a že jsou to vlastně zprávy, které si vycucali agenti z prstů. Nicméně ono vlastně se v té příbrami nebo u příbrami se dochovalo ještě o něco víc než trojuhelníková budova. U obce Horní Lás Němci připravovali raketovou střelnici. Dokonce, dokonce můžeme si ji tady ukázat, toto je, toto je výkres odpalovacího já nechci říct odpalovací rampa, ale základů pro odpalování těchto střel je to vlastně práce Rolfa Engla. dneška by se u toho horní, u toho horního lázu měly nacházet pozůstatky téhleté rozestavěné nedokončené střelnice. To je vlastně jeden z hmatatelných důkazů, že tyhle ty zprávy nejsou tak úplně vycucané z prstu a že Němci na tom skutečně pracovali. A že to má velkou souvislost se Štěchovicemi. Podle toho, co víme o Rolfu Englovi, tak vlastně celá ta jeho práce byla na bázi, vlastně on byl takový, řekněme, konkurent, dalo by se říci, Werneru von Braunovi. To pracoviště se v příbrami odstlo v polovině roku 1944, Čtyři? a bylo sem přesunuto právě z oblasti Gdaňsku, kam se blížila fronta a od poloviny roku 1944 Rolf Engel na, na, tomto pracoval. Na konci války se přesunul do Bavorských Alp, byl nalezen s pravodejskou službou OSS, vyslechnut, dostal nabídku odejít do Ameriky pracovat, tu odmítl, v oboru raketové techniky pracoval, pracoval vlastně ve Francii, pracoval pro Egypt, pro Itálii a snažil se pracovat znovu i pro Německo. Josef čekal. Děkuju. Rolf Engel ovšem, pojďme k té souvislosti se Štěchovicemi. Já jsem to tady už při prvním streamu zmiňoval. Rolf Engel na konci války odjel do koncentračního táboru Hradištko a co si tam dělal? Dochovala se, dochovala se, výpověď Jana Majera, já jsem vám minule ukazoval telegram, který, který vlastně oznamoval základní body té jeho výpovědi. A toto je právě podrobnější výpověď Jana Majera. Dozvídáme se z ní, že vlastně jako bývalý ředitel firmy Vikov pracoval pro Němce na vynálezu zbraně takzvané akustické rakety. Je tady zmíněn obrvachmeister Venke, který měl vlastně nad něj dohlížet. Na počátku roku 1945 právě na nátlak Venkeho byl přinucen předat nebo nadizajnovat nějaký konkrétní návrh, takže už byl tlačen k realizaci. A v Dubnu, v dru... já to ještě poskočím s tím kousíček dál, ve druhé polovici v měsíce Dubna jsem na naléhání všech osob jmenovaných se měl osobně setkat s doktorem Englem, abych mu mohl postoupit, abych mohl vstoupit do stádia realizování zbraně. S Englem jsem předtím mohl hovořit asi Čtyřikrát až pětkrát telefonicky. Na telefonické zavolání příbramy z filiálky Vykov v Praze. Uh, jestli můžu navštívit i Engla, mi bylo řečeno, že se nachází ve Štěchovicích uh, v pracovním táboře, že můžu navští, zastihnout tam. Do příbramy jsem nejel, volal jsem teda pana Gartnera, rovněž mi bylo řečeno, že pan Gartner se nachází ve Štěchovicích, že tam má řízení s panem Englem a rovnou, rovněž jeho můžu zastihnout. Do Štěchovic jsem nejel, spát událostí mě nechal na tyto okolnosti zapomenout. Uh, evidentně Jan Majer byl přinucen předat dokumenty. Uh, Toto vyhlášení, nebo to, tuto výpověď, on udělal na konci února roku 1946 v souvislosti s tím, že američani odvezli Štěchovický archiv a Jan Majer se domníval, že, jeho, že právě jeho dokumentace té takzvané akustické rakety byla právě součástí těch úložek, které američané odvezli a upozorňoval československé úřady na to, že pakliže ty jeho dokumenty v tom navraceném materiálu nebudou obsažené, takže američané s tím manipulovali a odebrali si, co potřebovali a Československu vrátili pouze bezcené materiály. Je to samozřejmě jedna varianta. Ta druhá varianta je, že a k té já se teda přikláním, že Majerovi a veškeré další materiály skončily ve Štěchovicích někde jinde, než byl právě Frankův archiv, protože Frankův archiv byly vlastně archivy Frankovy kanceláře a tyhle věci, tyhle věci se tam podle všeho nenalézaly. K tomu tedy Potom už ty věci, které jsem zmiňoval minule, a sice to podivné nabíhání, nenabíhání, napojování, nenapojování Štěchovické přehrady. Řešili jsme tu, jestli mohli, nebo že, nebo ta přehrada mohla velice dobře sloužit k separaci těžké vody za účelem právě produkce plutónia, anebo právě mohla sloužit, mohl sloužit ten výkon té elektrárny právě k pohonu těch cyklotronů. Ty cyklotrony tehdy měly pro výrobu atomové bomby jednu velkou nevýhodu, a sice, že na jednom urychlovači se toho materiálu vyrobilo hrozně málo, což teda mohli Němci se pokoušet nějakým způsobem dotáhnout tím, že by tedy těch cyklotronů tam udělali mnoho. Tam vedle, vedle, té přehrady je tam poměrně zajímavé zařízení, které se tam podařilo vykutat ze skály, respektive vstup do jakéhosi prostoru, o kterém mi pamětník tvrdil, že byl docela veliký, že tam se v něm testovaly nějaké vaky, na, vlastně napouštěla se do nich voda a zkoušely se, zkoušeli se tlaky. Předpokládám, že to byly předchůdci vakových jezů, nicméně bylo to na té straně Vltavy, která byla neprodyšně uzavřena a potom tam českým pracovníkům byl zakázaný vstup Petr Pěchota. Děkuju. Takže to je, to jsou, to jsou tajné zbraně, když budete slyšet o zázračných hitlerových zbraních. Není to jenom V-AIDS a V-2, ale jsou to další projekty, z nichž některé se podařilo dostat do realizace, což je třeba onen známý Messerschmitt MR-262. Jsou to další raketové technologie, z nichž některé. Byly poměrně daleko, některé byly dokonce už i odskoušeny. A západní spojenci i rusové se o ně v roce 1945, nejenom v roce 1945, hodně poprali. Tak, koukám. Uh, je, je půl deváté, uh, to, by bylo, to by bylo, co jsem si pro vás nachystal sám. Pokud máte nějaké dotazy, pokud byste chtěli něco ode mě vědět, co jsem tady třeba přeskočil, nebo co jsem tady neřekl, nedořekl, protože snažím se tady, uh, sice, mám to tady v bodech, uh, mám tady blbník, ale asi jsem neřekl úplně všechno, co jsem říci chtěl. Takže bych případně, pokud máte, pokud máte dotaz, mohl vám i odpovědět. Pokud tady byl, padl tady dotaz na nějaké další streamy, já si myslím, že tak dvakrát do týdne je ideální. Dvakrát do týdne si myslím, že za prvé já se stihnu dostatečně připravit, abych tady neblekotal nesmysly, dokážu tady připravit nějaké materiály, aby to bylo i něčím zajímavé. Co tam máte na stole za knížky? No, to je věc, když mi tady bylo vytčeno, že moje pracovné je příliš uklizená, tak bych vám chtěl jenom říct, že my vlastně. My máme dvě bydliště. Já jsem na začátku tohohle šílení odvezl rodinu na to druhé a přestěhoval jsem tam vlastně věci z pracovny. A tahle ta pracovna, Jirka Čermák, děkuji Jirko. Tak tahle ta pracovna je skoro prázdná, zatímco ta pracovna Karlštejnská přetýká všemi věcmi tak jsem, aby to tady nebylo tak prázdný, tak jsem si sem dal aspoň, aspoň svoje knížky, protože z některých z nich právě při přípravě těchto streamů čert pám. Kde myslíte, že skončil jaderný materiál vyprodukovaný Němci? A kolik ho případně mohlo být? No, samozřejmě jedna věc je, že mohl skončit ve Štěchovicích, což Doufejme, že je schovaný dobře a že je dobře zajištěný. Dobrý den, spolupracujete s panem Motlem? S panem Motlem nespolupracuju, nepotkali jsme se, velice si jeho práce vážím, ale ještě jsem neměl tu možnost s ním spolupracovat. Věřím, že bude-li i z jeho strany chuť, tak bych, tak bych samozřejmě rád, myslím, že třeba se od něj ještě mám hodně co učit. Je zajímavé, že příbram byla jen zajímavá, že se tam, co se tam nachází nebo i nějak více strategicky. Já mám pocit, že na tu příbram to padlo zaprvé kvůli tomu, že ten prostor, vůbec celý protektorát, byl dlouhou dobu nedostupný pro bombardování spojenecké. Byl tady relativní klid, byla tady dobrá surovinová základna, byly tady továrny, byly tady volné prostory a hledalo se, kam přemístit výrobu, která je ohrožená bombardováním a postupující frontou. Děkuji, Petro. V Praze na stanici Pražského povstání ve na, směru na pankráci odbočka, která se stáčí směrem na Kavčí hory. E, dopravní podnik tvrdí, že se tam odstavuje pohotovostní souprava. Víte o tom něco? Ano, vím o tom, že to tam je. Je to skutečně slepá odbočka. Uh, děkuju, uh, Rudo. Uh, je to slepá odbočka, kam se skutečně vejde jedna souprava. Několikrát dokonce při takových těch speciálních jízdách uh, tam dopravní podnik zajížděl přímo do téhleté odbočky. Uh, ono by se samozřejmě nabízela hypotéza, že to nějak souvisí se strategickým provozem pro komunistický režim, kterým televize byla. Nicméně um, není tady nic co by nasvědčovalo tomu, že skutečně to měl být nějaký, nějaký, tajný vstup do československé televize. Oproti tomu třeba tajná stanice metra v Praze byla, byla to stanice z 50. let, která vznikla na Klárově. Já jsem jí tady o ní vlastně jsem Jí pojímal v te, ve své poslední knižce. V tuhle chvíli doufám, že po té naprosto výjimečné návštěvě z roku 2014 e, mi znovu povolí se do ní podívat, ještě předtím, než vypukla tahle ta věc, která vypukla, tak jsme se předběžně domlouvali na březen. Vypadá to, že už to nedopadne, snad to vypadne. Dobrý den, nevíte, kdy budete streamovat příště, ať jsem tu včas. Z YouTube mi nechodí oznámení. Buď to v sobotu nebo v neděli bych se o to chtěl pokusit. Měl jsem tady objednávku na to, aby jsme pojali studnu Majora Zemana. Jeden z vlastně z nejděsivějších dílů a bohužel i nejděsivějších případů několikanásobné vraždy, které se u nás kdy odehrály. To bylo vlastně natočeno podle skutečné události, podle skutečného vyšetřování a podle toho, jak se to odehrát skutečně nemohlo. Váš názor na Glocke, obchod Hanse Kamlera, jeho konec v Argentíně, asi bylo na prd to vypínat. Není jediný důkaz, jediná indicie o tom, že by Glocke byl skutečně reálný, reálný projekt. Já si myslím, že to byl takový klamný, buď to, buď to si to vymysleli sami nacisti, aby odvedli stopu, nebo to vymyslel potom někdo pozdější. Kolik stojí ty knížky? Ježíš, já nevím podívejte se, když tak se podívejte na stránku badatele.net, to je můj osobní, osobní, web, tam o těch knížkách něco najdete, je tam i odkaz na, všechny by se měli dát koupit jako e-kniha, což je v tuhle dobu docela, docela řeklíme, praktická věc. Nevíte něco o raketové základně v Bukovanech u Benešova? Tak o tom nevím vůbec nic. Josef Málek, zdrav, že bych vám mohl nakopírovat papíry, poslat poštou, no, možná, možná lépe naskenovat, protože já teda papíry, já už se trošku papíru bojím, protože už jich mám strašně moc a špatně se v nich vyznávám. Uh, off topic, co si myslíte o napojení metra na Prokopském údolí a o objektu u paty ulice Vrchlického? Uh, myslím si, že je to moc daleko a o objektu u paty Vrchlického uh, nevím, nevím o tom. Plánujete se někdy vrátit na Sovinec? Uh, měl byste zájem přihlížet... Případem otevření krypty v kostele ve Stříbře. Bude-li nějaký nápad rád se na Sovinec, vrátím je to nádherný hrad, měl bych zájem přihlížet prakticky čemukoliv. Takže konstrukce v Sových horách. Jo, to je ta známá mucholapka, která byla prezentována jako, že tam vlastně se ten tajemný zvon v tom vznášel. Je to podle mě mytologie, ten tvarta je konstrukce velice dobře odpovídá základu kladící věže sousední elektrárny A, tak co tady máme K116 nelze požádat o povolení k návštěvě no požádat samozřejmě lze ale jestli se vám to povede, tady bych možná chtěl ještě k objektu K-116. On, on je vlastně částečně znám, protože on vlastně byl původně stavěn právě za nacistů zase jako podzemní továrna, podzemní provoz. Dochovaly se některé mapy, samozřejmě co vzniklo po válce v rámci československé a později české armády, tak to je otazník, ale přeci jenom musíme uznat, že kvůli bezpečnosti státu je možná lepší, když není úplně všechno, všechno úplně jasně. Měl byste ještě něco o elektrárně v Jaslovských Bohunicích? No, kromě toho, co jsem dal do reportáží, ještě trochu víc, minimálně ten spis vedený v roce 1989 na tom, co se tam dělo. No a samozřejmě mám i zájem, aby až tohle to skončí a když se vyměnila garnitura, že by ta elektrárna mohla být méně tajná, že bych se do té A1 třeba aspoň trošku podíval. Nicméně, pokud jde o stream, myslím, že mám dost materiálu na to, abych mohl udělat stream i o Jaslovských bohunicích. Chata u pramenů Vltavy, prý tam byli zajatci ženy z té rudé armády, e, opravdu tam jenom káceli stromy. E, o tomhle tom vůbec nic netuším, e, nicméně zase jsem slyšel o hitlerových polárnících ze Zlatého návrší, což jsou krkonoše, což je taky téma, ke kterému bych se někdy rád dostal. E, neslyšel jste někdy o kopci chlum u konopiště? Kde se nachází tajemná ta, to, to měla být asi kaverna. E, ano, e, slyšel jsem, e, chlum prošel jako jedno z míst, kde se na konci 80. let e, hledalo, he, když se hledal štěchovický poklad e, v rámci akce Omnipol, tak tuším, chlum měl být jeden ze záměrných bodů, ale neslyšel jsem, že by tam něco mělo být. Údajně na Kutnohorsku působilo gestapo, Uh, gestapo působilo po celém protektorátu. Uh, bude na streamech jenom válka, nebo bude i nějaký středověk? No, jestli bude zájem o středověk, já teda nemám tolik středověkých témat, ale samozřejmě můžeme to udělat, aby to bylo pestřejší. Já jsem se tady vrátil ke Štěchovicím částečně, právě protože na minulém streamu padly některé dotazy, které stálo za to rozvést. Můžeme se dostat k tomu, k tomu i, i ke středověku. A co bude? Údajná spolupráce nacistů s UFO je jen konspirace. Je o tom pár dokumentů. Ano, to jsou ty, to jsou ty údajné disky How já. K tomu vůbec nic nedokážu říct. Nevím o tom. Nenašel jsem nic takového. Nemyslím si, že to je úplně nejreálnější. Tajemná taverna. No tak... Stane se, i já tady občas ze sebe vypustím. Připojuju se, prozby o videu k jaderné elektrárně Jaslovské Bohunice. No, děkuji, 200 korun to je velice silný argument pro Jaslovské Bohunice. Napište mi prosím ještě, jestli video o Jaslovských Bohunicích nebo stream o Jaslovských Bohunicích. Existuje vysvětlení, proč mladý Jelínek nedostal prostor v televizi, když se točil pořad o 30 případech. To byl ten cyklus 30 návratů. Mně se podařilo získat část korespondence Stanislava Jelínka mladšího. On ten, pro, on ten prostor dostal. On dostal nabídku, ale řekl si za to milion korun. A to nebylo jaksi v rozpočtu Československé, te pardon, tehdy už České televize, tak tehdy ten díl 30 návratů byl bez Stanislava Jelínka mladšího. Budete se ještě vracet k hradu Svojanov. No, chtěl bych se vrátit, až přestane tohleto šílenství, protože tam pořád máme tu pravděpodobně nebo možná zazděnou dutinu v té břitové věži, kterou jsme chtěli vrtem ověřit, jestli nám nekecal, jestli nám nekecal ten georadar. Doufám, že se to, doufám, že se to Alex video stream oboje. Jo, výborně. Jak je to s hrobem Anešky Anešky Bátoriové. Tak, jak Aneška Česká, tak Alžběta Bátoriová ani jedna nenalezena. U obou existují podezřelá místa, ani u jednoho neexistuje možnost v tuto chvíli to prověřit. Možná je to taky dobře, možná se třeba zjistilo, že je tam kulový. Josef Zemánek, děkuji děkuju za poděkování. Chata u pramenů Vltavy Hergot, já si tomu snad něco zjistím ohledně Jaslovských bohunic stačí klidně video, ale stream je stream pokud by vás zajímaly ty Jaslovské bohunice úplně hned tak doporučím pořad záhady Josefa Klímy já jsem pro, uh, pro Josefa Klímu už jeden, jednu reportáž z Jaslovských bohunic dělal, je to reportáž na 8 minut, takže jsou tam vlastně, je to tam pojmenováno uh, řekněme v takovém tom úplném hrubém náznaku nicméně to nejdůležitější si troufám tvrdit, že jsme do toho dali Uh, Jaslovské bohunice se snad po té nehodě likvidují do dnes. Ano, dodnes se likvidují, dokonce ta hlavní budova, pokud vím, nebude stržena v té hlavní budově, ta tam, ta tam zůstane. Uh, gestapo, pokud nehoře mělo služebnu v dnešní průmyslové škole na Masarykově, je to možné. Tak pojďme, pojďme dál. Jak to vypadá s průzkumem podzemí na housce? Opravdu se pod tamnější kaplí nachází nějaký prostor, bude případně proskoumán nevypadá to, že by byl proskoumán, nevypadá to, že je tam nějaký velký prostor, ale zajímavé, georadar nám tam ukázal zásyp, což znamená, děkuju Jakube, takže ta pověst o tom, že se tam něco zasypávalo, tak ta pravděpodobně jako má nějaký reálný zákaz. Plánujete nadále streamovat i po tom, co skončí tahle blbá doba? No, já jsem plánoval ještě předtím, než tahle blbá doba vypukla, tak jsem si říkal, že se jednou k tomu dostanu. Dostal jsem se k tomu teď kvůli tomu za prvé. Jednak špatně se natáčí. Je to tím, že já nechci, aby tady jsme dávali lidi v rouškách do videí. Za druhý, Přeci jenom, a možná to už bude trošku lehce o ústa, jezdit takhle po republice, po natáčení, možná by bylo pár, tní, pár týdnů dobré s tím přestat. No a za třetí, teď jsou všichni u obrazové, kdo v televizi toho, jde čím dál tím míň, teda čím dál tím míň toho, co se netýká té věci, o které tady nechci hovořit, tak je to možná... Uh, tak je to možná jako docela příležitost uh, ne dělat desetiminutový video, ale tady pro všechny z vás, který zajímají věci, který zajímají mě, si o tom popovídat, trošku to probrat. Jan Homola, bylo to dnes super, je, děkuju. Pokud je pravda, že Martin Borman zemřel v Jižní Americe, jak tvrdí američané, a donedávna se ještě tvrdilo, že zemřel v Evropě. No, <laughs> no, co je, <laughs> To je zajímavá věc, no. Já o Martinovi, Martina Bormana zatím nemám tak nastudovaného, neumím vám k tomu nic říct. Jiří Stoklas, dě, děkuju, děkuju. Budete pátrat ještě po měsíční jeskyni? E, já doufám, že ano. Respektive byl jsem za Waltrem Pavlišem, e, badatelem, který toho ví o hledání a o hypotézách, o měsíční jeskyně úplně co nejvíc. Budeme dávat díl na streamu, díl tajemna, který vlastně to trošku přiblíží lidem, kteří netuší, co je měsíční jeskyně nebo měsíční šachta. A uvidíme. Já bych se k měsíční šachtě rád vrátil, je to nádherný příběh. Měl byste zájem o poskytnutí lokace na poválečný pracovní tábor údajný masový hrob? No, proč ne? E, slyšel jsem, teda, možná to je kovářská, a slyšel jsem o kovářské, ale předpokládám, že takových věcí tam bude, tam bude věcí víc. Jak komunisté či armáda fungovali ve Štěchovicích po roce 1948? Hledali, hledali, nenašli. Jak už jsem tady zmiňoval na prvním streamu, tak tam se dokonce pokoušeli za pomoci místního blázna lokalizovat ty věci. Hledalo se na začátku 50. let, hledalo se v 60. letech. V 70. letech byly trošku jiné starosti, v 80. letech to potom byla ta velká akce, akce Omnipol. Kousek od Svojanova je Mikuleč a tam upíři. Ano, slyšel jsem, prověřoval jsem, neexistují o tom záznamy obyvatelé Mikulče, Němci, kteří šli do odsunu, si vzali veškeré dokumenty a nic z toho v místě už není. Takže Možná, je to spíš pověst. Já jsem, pokud jde o upírská o pohřebiště, tak jsem narazil ještě na jiné zajímavé lokality. Myslím, že už jsem to dokonce dával i na kanál, takže kousek od Vysokého míta teď si nevzpomenu, za boha si nedokážu vzpomenout, jak se to místo jmenuje. Je to místo, kde vyvraždili Vršovce nebo Slavníkovce. Teď, ne, teď jsem mimo, ne, nechystal jsem se na to. Takže, přátelé, 2048, vysílám 50 minut, myslím, že možná dost bylo Mareše. Děkuji vám za to, že jste se dívali. Ještě tady padá. Je pravda, že úlomek lepky Hitlera v ruských archivech nepatří jemu nějaké ženě a netušíte. Proč byly jeho ostatky pohřbeny nejdříve u Magdeburku? No, asi někde musely být pohřbeny. A teď už to tady nestíhám sledovat. Víte něco u jednotce němých ustrašic? Nevím o tom vůbec nic. Javor 51, Javor 52. Vraclav jsem tady dostal. Ano, Vraclavské pohřebiště. Javory byly tři na našem území, dva jsou v zanedbaném stavu, dokonce částečně zasypané. Jeden je Atomové muzeum Míšov, byl jsem tam, natáčel jsem tam, video je jak na YouTube, tak na streamu, na streamu s velkým s. V tajemnu je to místo jehož návštěvu vám doporučím, je to pak, vás zajímá, co tady vlastně.